Ahoj kamarádi, já jsem Mita, máme tady dneska velmi speciální satanistický, teda antisatanistický díl Keřitu s dvěma D. Nachystejte si k sobě svěcenou vodu, svaté obrázky, všechno tohle budete potřebovat. Protože tolik démonů, kolik uvidíte dneska, už doufám, nikdy v životě neuvidíte. Jeden like rovná se rok ochrany proti démonům. Zdej se, satane! Karkur, what the... Moment, pardon. Technické potíže. Hekl mě samotný satan hnedka ze startu. Co to je? Já to nemůžu zvětšit. Joško, povedz mi, kdo podle téma za tento výpadok může? Satan. Pořádku aim s rychlopalebným sniperem. Dobrá pra... Co se to děje? Co se to... Ještě, že máme tu svěcenou vodu. Tady ho Audi na B-like. Tak jdeme do protisměru asi, co mi zbývá. Zdej se, satane! Zachraňuju Keří Lukaci před Kevinem. Dobrá práce, toho si cením, jsem rád, že tady nějaký takový post je. Doufal jsem, že se někdo z vás pokusí zastavit Kevina, aby nedošel až do Keří Lukace. Vypadá to, že tvoje obrana zabrala, že kostka je pořád na stejném místě, řekl bych. Ale co mě znepokojuje, je tahle druhá. To, že ty se i s celou školkou blíží tady k tomuhle Kevinovi, poblíž Keří Lukace. Že by tady měli sraz? Ty projdeš dál! Keřík zabil Dynamo. Krátké video. Dobře. Jasně, Keřík si prostě spolnul v ruce M-ku. Nejlepší video, co jsem za poslední dobu viděl. Pozor, pozor, tohle není falešné. Živé chycení, satan. Nenažranec. Oh god, it's so good. So good. Ten má ale hlad. Ten si to jídlo umí užít. Co je nejhorší skin ve Fortnite? Tyjo. Dynamo? Volím Ačko! Fuck. Já jsem vlastní dubbing pro trailer Fortnite Season 8. OK, tak to jsem teda zvědav. Pardon. Měli jste vědět, že se vrátíme. Já myslel, že jsi to namluvil. Myslíte, že jste zachránili svoji malou realitu. Tohle by měl být oficiální český dubbing. LOL! To je? Já nevím. What? Nevím, čemuče, ta loď je pořád je zabagovaná. Nebo zase... Co to je? Tohle už je druhý příklad prokletého vozidla, dámy a pánové, dneska. Možná to nebude náhoda. Kde je Bony Burbs? Podle množství tvých surovin, pane, soudím, že Bony Burbs bude ve tvém inventáři. Opravdový dobyvatel píly. Dobrá práce. Můj šestiletý brácha zabil Dynamo v arénách. Máme tady hrdinu. Porazit Dynamo a ještě tomu v arénách, to není jen tak, dámy a pánové. To je jeho přirozené prostředí totiž. To je jako kdybyste za ním šli přímo do pekla. Tady je. Dobrá práce, hrdino! Výborná práce! Celá Keří komunita je ti vděčná i Roxy. Jo, aha, počkej. Králík McNuggetka zabil Action Dynamo. Králík McNuggetka! Hrdina, který se vydal do pekla a vrátil se zpět. Upvote za tenhle hrdinský výkon. Bush Ranger donutil i naši kočku, aby jedla ovoc. Nevypadá z toho ale moc nadšeně. I'm dying, help me. Pozor, pozor, dámy a pánové! Tihle kluci a holky vůbec neví, čím si zahrávají. Legenda praví, že ti, co přivolají Dynamo, přijdou o všechny skiny ve svém lokru. A pokud nemáte žádné skiny ve svém lokru, tak vám vybuchne počítač. Je to pěkné. Vy jste někdy tak cute, jo. Ano, je to krásné. Je to moc pěkné. Abu, je to můj první post, robil jsem ho sám. Brát tedy Axofon, jdeme ho zhodnotit. Čo si objednáš z Vyšu? Objednám si Bright Bomberku. Čo ti přijde? Bright Bomber Fistik. Na tvůj první post hodnotím 6,5 z 10. Dobrá práce. Stihl jsem to vyfotit, ale ve hře mě to málem zabilo. Máte si, jak je to úplně dobře rozmazaný prostě. Všichni víme, že se Dynamo ve Fortniteu pohybuje strašně rychle. Oproti ostatním skinům má prostě výhodu, že se pohybuje 3000 km za hodinu. Takže vidíte většinou jenom její šmouhu předtím, než vás zabije. Ale borcovi se to podařilo asi nějakým speciálním namakaným foťákem. Hightech. Vyfotit. Normálně jde Dynamo vyfotit pouze když stojí, ne při pohybu. To už všichni asi ale víte, protože jste experti díky mému kanálu přes satany a démony. Myth skin koncept! Spojil jsem věci, které mám Myth docela rád. Naruto, Keřocha, Recon Scanner. Recon Scanner mám opravdu rád. Ve skutečnosti mi takhle září oči. Fousy
někdy mám a někdy nemám. Podle toho, jak moc grindím na YouTube. Když vycházejí videa každý den, tak většinou mám fousy. Od krve většinou nejsem, ale oblečení se ti rozhodně povedlo. Cením tady ten znak z konohy kolem ruky. No a samozřejmě nesmí chybět ani můj prsten, který mi ve skutečnosti přidává sílu, zlepšuje mi spánek a mám díky němu lepší aim ve Fortniteu. Ale co se ti úplně nejvíc povedlo, je tady Backpack Sasuke Petbush. Což je můj keříkař na to, že má Rinnegan a Sharingan. Dokonalý. Cením ohromnou originalitu, zasloužíš si ne free odměnu, to dáme někomu jinému, ale ty dostaneš moji special odměnu, býmání stromičku. Dynamo je tam, kam patří. Ano, správně, patří do hořící popelnice. To jsem vyráběl s tátou, Tomsa tady s taťkou ze dřeva vyřezal. PN Fortnite. Je boží, že máš tátu, který s tebou dělá takové věci a učí tě pracovat rukama, co se v životě vždycky bude hodit. A vout, chytil jsem okouna. How dare you? Wow, ten je ale maličký, roztomilý. Doufám, že to pustil zpátky, když byl takhle malý. Oho, Borezman má i ten prak na krmení, nějaký výbava. Taky vám chybí staré lamy? Jo, čověče, už jo, no. Už mi začínají trolit ty nové lamy. Byla to sranda, teďka už je to spíš otráva, je furt zabíjet a běhat za nima. Křeslo za 2 měsíce. Boží Photoshop skills? Abo? Jenom by ho předtím někdo mohl přenést do Coral Castle. To by bylo cool, co? Kdyby místo Coral Castle bylo obrovský křeslo, na kterým bychom fajtili. Já když mám zaplý YouTube a čekám, až mi vydá video. Very cute. Série z ostatních her jako Fortnite. Mid. Šup s tím do ohňa. Nevím, no lidi, prostě mě baví Fortnite. Co vám k tomu mám říct? Od té doby, co jsem začal dělat keřity, nemám důvod si od Fortniteu odpočívat, takže tím pádem nemám důvod hrát jináčí hry. Já jsem hrál jiné hry hlavně z toho důvodu, abych si odpočinul od Fortniteu někdy, a to teďka nepotřebuji. Biggest Mouth. Toto by mohl být nový style, nebo skin, co na něj říkáte. Možná jsem tak myslel, friky, ale byl by mega cool, kdyby se ten tvůj Biggest Mouth, jak se pojmenoval, měnil podle toho, jaké skiny zabil. Kdyby to bylo jako, že je sežral, jo, takže kdyby třeba si zabil banána, tak by se na něm objevil. Takhle banán a tak dále, že jo. To by bylo boží. A obrázek rozhodně povedený. Good idea. Neznášám Fortnite. Rage při Fortnite. Like, nech se to dostane k Mitovi. Čověče, tím se moc nechlup. Když nesnášíš Fortnite, tak ho nehraj, kámo. Jo, to je přesně jak jsem říkal před chvilkou. Někdy je potřeba si prostě od té hry odpočinout, když tě štve. Taky jsem se mnohokrát steknul Fortniteu. Ale nikdy v životě jsem nic nerozbil. A pokud to u tebe zašlo až takhle daleko, tak bude lepší opravdu přestat hrát a najít si nějakou jinou hru. A nehraj prosím tě lolko. Ani fifu. Já vím, nic moc, mi 11 a dělal jsem to ve škole, cca 1 hodinu. Nebyla zelená. Rip. Jak to, že ne, že toto je zelená, ne? Asi si půjčil od kámoše. Pohoda. Keří se šit, Dominik. Dobrá práce, dobrá práce. Namaloval jsem Turin. Krasavica. Upvout. Pre teba. Kosmik banána, co na něj říkáte? Origo, origo. Insta upvout. Připomíná mi Vegitu z Dragon Ball Z. Takový bojovník z vesmíru. Tohle je možná i na free odměnu, lidi. Tohle je tak dobrý, že tomu dáme free odměnu. Podání rukou pro vesmírního banána. Mit to říkal. Renegade Tuna Fish. Fishtick z Mitova starého videa. To je pravda. Kdysi dávno jsem dělal video, kde jsem ukazoval možné skiny, které by mohli přidat. A strašně se mi líbil právě skin koncept Renegade Rybáka. A teďka ho tak nějak částečně máme ve hře. Mit nám něco tají. Se jmenuje ženské záchody. What? Ano, správně, mám v Epic Games totiž svého člověka. Takový styl na Bushranger bych brala, co vy? Ano, to potřebujeme nutně. Vyrobili jsme s kamarádem Bushrangera. Hej, vy jste ale šikulové. Velmi chytré využití listů. Tenhle keřík si vysloužil doma 9 medvědích obětí. Wow. Za mě aspoň abo. Díky, hoši. No a jsme na konci, dámy a pánové. Dnešní pekelný díl rozhodně stál za to. Pokud tady na kanále ještě nemáte odběr, tak to prosím napravte. A kdybyste chtěli mou tvorbu podpořit, můžete si do item shopu nahodit kód TOP MITRANDIR. Děkuji vám všem a loučím se. Ahoj.